Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční a kluky, který jsou, není toho moc, jo, nevím jak jsou dlouhý, ale není toho moc, takže se na to rovnou vrhneme. Tak, dneska tady máme questy s Alex, která se přihlásila na výpomoc, aby vlastně pomohla s oslavou výročí, kdy byl v Jorvik City naposledy povolen kůň. K tomu, aby se vám zpřístupnily tyto questy, musíte mít Star Rider, musíte mít odemčený Jorvik City, konkrétně Governor's Fall, a dokončit quest The Council of the Sacred Stone Circle. Tak, to by bylo info k tomuto a my se rovnou vrhneme za tou Alex, která by měla být, a už jsem to zapomněla, myslím, že v tom governoru, na Ivesin place. OK, tak jdeme za Alex. Jdeme za Alex. No a Alex nás čeká hnedka tady u tramvaje, takže s ní pokecáme. Tak, Alex, 100 zkušeností projezdce. Wow, super. Zkušenosti pro jezdce já vždycky ráda vidím. Tak, teďko nám kam si zmizla. Tam máme zelený vykřičník, takže hurá za ní. Ježíš, ty postavičky tak strašně běhají. Teďko jak proběhly ty dvě slečny, tak... Příšerný, je to opravdu příšerný. A jedním place by si taky jakoby zasloužila remake, když už jako nás sem po 100 letech vedou, tak si myslím, že už to tu mohlo vypadat hezky. Tam je Nikův balón. Ta Edin Placa byla dlouhou dobu taková hodně zapomenutá. To není Nikův, to je ta Mika. Co tu dělá? Co tu dělá? Takže teď, když už jako nás sem zavili, tak by ten remake byl fakt jako hezký. Mně by se to třeba líbilo remakenutý. Tak, Alex. Co dál? Další stovka. Joj, miluju. Miluju zkušenosti pro jezdce. Tak, co tu máme? Jo, aha. OK. Dobře. Jako čekala jsem cokoliv, ale kanon fakt ne. Tak, další 125 zkušeností. Wow, dneska to bude pěkně odsejpat. Trošku zasněženo bylo. Jojojoj, copak se nám to tu děje, ježiši, podívejte se na tu mapu, tyvaro, co tu mám jako dělat, teďko jako hledám, listy, už to vidím, sbíráme tu nějaký papírky, no, tak to je super. To je super, jinak se omlouvám, že teďko moc nejsou videa. Já se přiznám, že já teďko moc ani na sesko nemám chuť, chodím sem tenhle měsíc snad jenom na aktulky. A to je všechno. Zase po dlouhých úžasných deštích padly neskutečný horka. Takže já jediný, co tak jako dělám, když nejsem v práci, že sedím a nebo ležím a úplně se roztejkám se. Já se prostě roztejkám celý dny. Nenávidím horkou, fakt ho strašně špatně snáším. A nesnáším to, fakt to nesnáším. Mně tu běží klimatizace, již doufám, že ji teďko neslyšíte. Já jsem něco měla vypnout. A stejně prostě se roztejkám. Fakt nenávidím horka. A je to nesnesitelný. Lezla bych třeba i do bazénu, ale tím, jak teď asi měsíc furt jenom pršelo, tak jsem se o něj nestarala. Jo. Já jsem ho zanedbávala, nezapínala jsem čerpadlo. A vypršela někde v polovině měsíce i tableta, takže se strašně rychle kazí. A on by se jakože dal rychle vyčistit, kdyby jsem tam strčila další tabletu a nechala ho filtrovat. Ale tím, že ho koncem jakoby do poloviny září většinou už vypouštím, tak mi to přijde takový strašně zbytečný, ta práce všechna kolem toho, to čistit a luxovat a filtrovat a prostě je to takový, že se mi do toho nechce, takže ho spíš asi jako už... než abych ho čistila, prostě vypustím. A takže chodím tak jako asi 10x denně třeba do sprchy, aby jsem se schladila.
takže vůbec nějak jako nemám náladu, nevím, nějak jako vůbec nemám náladu usadit u sestky. A teďko hodně hraju, teda přiznám se, Pály, ta mě hrozně chytla. Asi měsíciší tady jako docela závislačím. A kdybyste chtěli videjka aspoň z Pálie, tak já si můžu založit extra účet přímo na natáčení videí. Jinak kdo hrajete Pálie a potkáte tam nějakýho magora za jménem Packa, tak mě můžete klidně pozdravit, jsem to já. A hra je úplně zadarmo, takže klidně můžete, pokud budete mít zájem, můžu vám natočit videjka, můžeme se tam třeba někdy i potkat, když na sebe budeme mít štěstí. Tak, zatím jakoby krom toho, že tady sbírám papírky a rozhazuju šlupky po zemi moc... Aha, už tu máme něco postavený, máme tady pódium. Ty jako Alex, musím říct, že prosím tě, co děláš? Co to sakra bylo? Alex je dost štědrá, co se týče zkušeností, takže to je fajn. Zase nás to trošku přiblíží k tomu dalšímu levelu. Už bych ráda tu 23 pomalu měla. Tady, co já to tady dělám? Ty vadu vůbec. Banány jsem tu nasypala. Vlkovi jsem tu nasypala banány. OK, dobře. Dobře. Úplně nedivím se ničemu, je to Star Stable. Tak. A teďkon vůbec nevím, aby jsme se tak jako podívali. A jo, kdo by nám mohl pomoct s osvětlením, hledáme. Tak. Čus. Pomůžeš nám? Ne. Tady se nevyskočíme. Kdyby ty postavičky uměly skákat, jak tenkrát psali v News, tak bychom to nemuseli jak trubci tady obcházet. Ach, bože, to je tak strašně těžký udělat postavičku, která by skákala. Ach, no, dobrož, tady ten nám očividně taky nepomůže. Ten by sám potřeboval nějakou pomoc, protože ten je v poloze, že vůbec se divím, jako že tak vydrží. Tak, co ty? Konrad je rád, že má svoje ptáky a se nám nepomůže. Počkej, tady jsem ještě nikoho vynechala, tuto slečnu. Iris. Iris nám pomůže, protože už je to poslední tečka, která... To je to poslední možnost, ke který jsem mohla běžet. Tak. 125 XPček. Dobře. To se mi líbí. Tak. Já furt říkám tak, já jsem hrozná, já jsem prostě úplně postižená. Ježíš, halo, pome, klik. Jo, svíčky, já jsem čekala jako trošku jiný osvětlení, ale dobře. Dobře. Okej. Okay. Nevadí. Tak. Zase to tak. Já si to vždycky uvědomuji, hlavně až potom při tom střihu, kdy já se... Jo, tak jdeme teď do guvernoru. Kdy já si říkám, kdy si pak ťukám na čelo a říkám si, ježiši, kolikrát já prostě opakuju některý slovíčka. A je to hrozný. Ale já si to při tom natáčení třeba vůbec neuvědomuji. Jo? Já prostě, já nevím. No. Tady se přesuneme do Governor's Fall. Co dál? Vůbec nevím, na co se ptala. Vůbec nevím, co jsem jí na to odpověděla. Ale... Já... U nás se tu rozvalila jak bezďák. Tak, dobře. 125 zkušeností dalších. To je fakt super. To se mi líbí. Tak. No, já si spíš myslím, že to je perfektní místo na... Čilování s přáteli.
než jako na učení. Asi by jsem se nebyla schopna soustředit na učení, když je kolem mě tolik zmrzliny. Každopádně jinam úplně mám jít. Úplně ven, úplně pryč. Tak jdeme zpátky. Si nás tu posílá jak pingpongový míček. Sem a tam a sem a tam. A v podstatě vlastně nevím vůbec nic, jakoby. Jo, nemám vůbec, já to nějak jako nevnímám. Tak, co tu máme teď? Již tu stojí nějaká fronta. Nevím, vezmeme čaj. Pro mě, za mě, vůbec, počkej, co, jo, aha, to je šampion, já jsem se řekla, že mi tu vyskočil nějaký časovač, ty vado. Ah. Já vůbec nevím, jestli teďkom běžím správně. Protože, ah, jo, dobrý, dobrý. Tak. Ah, ještě jeden nějaký flek, nějaký místečko, ještě jedno a... Máme tohle hotový. Tady to pokecáme s Alex. Jo. OK. Oh, dostaneme čepičku. Čepičku jsme dostali a dalších 200 XPček. OK. Tak, takhle vypadá nějak čepička, kterou jsme od Alex dostali. Já ji přiblížím, ať si ji prohlídneme pořádně. OK, je tam její znamení. Yep. Ta není špatná. No a to by bylo teda z dnešních aktuálek všechno. Příští týden nás čeká pokračování story questů, takže se na to zase podíváme. A já se s vámi dneska loučím, mějte se krásně, moc krát děkuji za zhlédnutí, za vaši podporu a uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!